Ve čtvrtek 29. září 2022 byly za účasti ministryně pro vědu, výzkum a inovace Heleny Langšádlové slavnostně předány ceny předsedy Grantové agentury České republiky. Jsme pyšní, jsme hrdí a jsme rádi, že vám je jednoho po druhém můžeme představit a že můžeme jeden po druhém představit také jejich projekty. Ve zcela zaplněném slavnostním sále profesního domu Univerzity Karlovy v Praze ocenil předseda Grantové agentury České republiky Petr Baldrian 5 nejvýznamnějších vědeckých projektů. Ty byly vybrány z desítek kvalitních vědeckých záměrů, podpořených Grantovou agenturou České republiky. Bych chtěla hlavně zdůraznit, že se konečně po mnoha letech podařilo rozběhnout spolupráci s americkou NSF, s její hlavní grantovou agenturou. Oceněné výzkumné projekty přinesly významné poznatky a metody, díky kterým je například možné na videu identifikovat a zaostřit rozmazané objekty, určit kvalitu půdy na základě satelitních dat či za pomoci strojového učení určit, které texty významných autorů nepocházejí z jejich per. Ocenění vědci prozkoumali také, jak probíhá zapínání a vypínání genů v buňce, které může vést k závažným chorobám, ale i to, co ovlivňuje rychlost stárnutí. Thank you Czech Republic for hosting me in this beautiful and peaceful environment. Cena předsedy Grantové agentury České republiky je pravidelně udělovaná od roku 2003 jako ocenění mimořádných výsledků dosažených při řešení grantových projektů, které byly ukončené v předchozím roce a jsou udělovány v 5 oblastech základního výzkumu. Technické vědy, vědy o neživé přírodě, lékařské a biologické vědy, společenské a humanitní vědy a zemědělské a biologicko-environmentální vědy. Více informací na www.gacer.cz.